Začalo to minulý týden a pro mnohé ještě dodnes neskončilo. Závadná voda v Praze 6 ohrozila zdraví několika tisíc lidí a mnoho z nich na několik dní vyřadila z provozu. Podle hygieniků šlo o druhou největší epidemii v historii Prahy. Na vině byl údajně slepý vodovod, jakýsi appendix vodovodní sítě. Právě kvůli němu domácnosti, restaurace, školy i zdravotnická zařízení fungovaly téměř týden v provizoriu. Jaká je šance, že si to zopakují znovu? A může se to stát i jinde? Odpovědi reportáži Martiny Nášelové. Voda. Základní životní potřeba. Bez ní do několika dnů umíráme. Všichni proto tak nějak automaticky počítáme s tím, že voda, kterou pijeme, je v pořádku. Absolutně nezávadná a bezpečná. Jenže přesto se v Praze nakazili pitnou vodou. Ano, tou základní životní potřebou stovky obyvatel. Možná číslo lidí, kteří trpí průjmy, zvrací a mají horečky, nakonec půjde i do tisíce. Otrávila je voda. Proč se ale vlastně divíme? – 1924, 1925, 1926, 1931, ale taky 1890. Tohle není exkurs do minulosti ani lekce dějepisu. Tohle je tvrdá realita. Roky, které značí stáří některých pražských vodovodních trubek. Máme tady ale i mnohem starší kousky. Vemte si provozovat potrubí z roku 1881, si myslím, že není úplně v pořádku. U šedé litiny se zhruba počítá se životností 60, maximálně 80 let. Odborníci z pražských kanalizací nám tím chtěli říct, že v naší metropoli jsou některé vodovody mnohdy i 30-40 let za zenitem. Jsou staré, popraskané a tím pádem se tam bakterie a viry přes už nezrovna ideální materiál prostě dostávají jednodušeji. Na vině ale tentokrát bylo hlavně nezmapované slepé rameno. Přes něj se pak do pitné vody měly dostat bakterie ze splašků. V té vodě se na té infekci podílely jak Escherichia coli bakterie, tak noroviry. Ti lidé, kteří se nakazili tím pitím té kontaminované vody, tak se nakazili, ale ty viry vylučovali a mohli je přenést na další rodinné příslušníky. Takže tím pádem se ty viry mohou dál šířit. Nejenže se viry můžou šířit dál a desítky, možná stovky lidí ještě můžou trpět. Hlavní ale je, že nám nikdo nezaručí, že se něco podobného nebude dřív nebo později znovu opakovat. Tady v těchto místech je údajné slepé rameno, které všechno způsobilo a není zaznačené v mapách. Nikdo však v tuto chvíli nedokáže říct, kolik takových slepých ramen vlastně v Praze může být. Jinými slovy, můžeme čekat průjmovou aféru za rok třeba v Kobylisích nebo u Motola? Vypadla by na týden naše největší nemocnice z provozu? Pro vaši představu je pod Prahou asi 4000 kilometrů vodovodů. Přesně a detailně je zmapovaná pouhá polovina. Člověka hned napadne, podle jaké logiky se vlastně vodovody renovují. Viník celé té nehody tak byl instalován už v roce 1925, což jsou dva hlavní přívodní řady, které zásobují celé distribuční pásmo té postižené oblasti. Ano, v době, kdy řešíme zabezpečení úplně všeho, pijí a zřejmě nejen Davice vodu z trubek, nad kterými se klidně mohl procházet prezident Masaryk. Staré jsou 90 let a jejich životnost je 60. Tak tam neproběhla žádná renovace, ten řad je původní. Důvod není záhada, za vším jsou peníze. Majitelem pražských vodovodů a kanalizací je francouzská firma Veolia, která se na svých cisternách chlubí teď pro mnohé absurdním heslem. Je to právě Veolia, která má plnou odpovědnost za pražskou vodu. Peníze na péči o ní má. Jen za loňský rok vydělali vodovody a kanalizace 500 milionů korun. Kdo by ale čekal, že z těchto peněz firma vyčleňuje na renovace trubek tučnou sumu, je na omylu. Peníze končí v zahraničí. Jen loni poslala společnost do Francie drtivou většinu svého zisku. Střevní problémy v Praze začaly v neděli. Ředitel české pobočky Veolie ale zřejmě průjmy, zvracení a horečky nepovažoval za tak vážné. K průšvihu se vyjádřil až po 5 dnech. Bohužel vodohospodářská infrastruktura je umístěna v podzemí a nelze 4000 kilometrů potrubí vykopat. Bylo mi strašně špatně a slabo, třes, nepříjemný, no. Tak jako je to docela trestuhodná záležitost. To je to blbý, že jo? Tak já mám hlavně doma skoro 3letou dceru, tak je to prostě komplikovaný všechno. Co můžeme dělat?
Je to velmi nepříjemné. A co je ještě více nepříjemné? Praha rozhodně není jediné české město, kde pijeme z trubek, které patří do muzea. Dost podobná šlamastika je pod Brnem, Olomoucí, Plzní, téměř celými severními Čechy či Jihlavou. Problém můžou mít v podstatě všechna stará česká města. Ještě pár let v klidu mohou být ta, která vznikla až po druhé světové válce. Třeba Havířov nebo Litvínov mají trubky, které ještě něco vydrží. Co můžeme vlastně dělat? Naše vodovody jsou téměř nejstarší v Evropě. Jejich opravy se můžou táhnout desítky, možná i stovky let. Co je ale nejhorší? Platit to stejně budeme všechno zase a jenom my. Snad nikoho by asi nepřekvapilo další zdražení už tak nezrovna levné vody. Na opravy se přece musí nějak vydělat.